zúčastnit tím zpěvem, je to vlastně pro nás velká posta a zavazuje nás to, aby to bylo pokud možno dokonalé. Nemusíme mít vždycky nějaký velký aparát. Mně stačí třeba, kdyby tam bylo 5 lidí, ale aby to bylo krásné. A tož ta pravda vyžaduje krásu. Proto bych rád ještě, než můžu, aby po mě nedostal takový bínec, aby se to trošku srovnalo. Tak já pocházím z Květné, to je osada, kde je sklárna. To je slovácká dědina. Tatínek byl bruzičem skla. A my jsme to v latině zažívali vždycky, ale v té češtině to prožil člověk, víte, srdcem úplně. Ač jak to můžete vyjádřit prostě svou mateřštinou, to je zase jiná věc. V semináři, 320 teda bohoslovců, a tak od toho druhého ročníku už jsem to měl na starosti potom já. Stál jsem se magistrem gregoriánského chorálu. Po první ročníku je bakalaureát, druhém ročníku je licenciát a třetí ročníku je magisterium. Takže já jsem se chtěl vrátit a Němci mě už nepustili, protože to bylo za okupace německé, tak já jsem potom pokračoval v té kompozici. A mezi tím přišlo to osvobození Říma, já jsem se přihlásil k odvodu jako Čechoslovák a do Anglie. Tak já jsem šel k Beňovi, to znamená kapitálovi, a hlásil jsem příchod a on řekl, vy jste studoval muziku a pan ano, ale tu posvátnou. Říkal, to nevadí. My máme tady v neděli slavnost pro anglické děti z vděčnosti za to, jak nás tady krásně přijali, jak se k nám krásně chovají a vy nacvičíte dvě písničky. A vám, pane kapitáne, je úterý večer. On říkal, čo, na vojně všetko musí jíst. Já vám nechám nastoupit obě motoroty ráno, vyberte si kolik chcete, můžete jít dret od rána do večera, ale v sobotu večer budou dvě písničky. Dokud budu moc, tak budu dělat ještě. Já pořád si dodělávám ty nešpory, víte, aby to bylo. A potom nám to zavřeli v 50. roku a zrušili tady fakultu naši jako teologickou a založili v Praze novou. Státní, cílometodějskou, ta nepatřila, normálně patří do Karlovy univerzity a ta byla mimořá. A chtěli po mně, abych tam šel učit zpěv. Tak mě pozvali tady ten církevní tajemník a tak dále, všechno. Já jsem řekl, že ne, nechci. Nechci prostě, ale hned jsem dostal dekret do Andělské hory a to bylo jako za trest. Se rozhodli, že my to musíme zachránit ten gregoriánský chorál tím, že ho převedeme do češtiny. A já jsem magistr gregoriánského chorálu, tak já jsem tam hájil, teď vy to vlastně mrzačíte. Čeština je tím mrzačena a ten chorál taky. Napsáno Kladno, tak už mám pár písmenek, potom je tam Milý bratře, je to krásné. Byla akademie 35. výročí osvobození a byla ohromná slavnost v rezidenci, když tam z ministerstva a tak dále. A já už jsem tam měl taky pěkný sbor v Lidoměřicích a nacvičili jsme dvě věci. A tož řekl jsem tomu pár slov, říkal, se vám to podaří, když si zachováte čistý kněžský život a rovný charakter. Dal jsem akord a zpívali jsme. A ty dva sbory, a když jsme skončili ten druhý sbor, to amen tam, to té modlitby za církev a vlast, tak byl obrovský aplaus. A to mi bylo osudné. Hned někteří říkali, to špatně dopadne. Tak já jsem potom po prázdninách mě napsal děkan, že z ministerstva přišel zákaz odnětí veniam docendi, to musí mít každý, tak mě to vzali a já už jsem nesměl učit. No tak Mařenka ta šla do Brna, ta byla potom toho řeholnicí a já jsem byl právě přeložen do Andělské hory. Jsme to tak domluvili, že tam vzali jsme si toho bratra Jendu, toho, co přišel o ten zrak po válce. Já, když zpívala si, jak mě to přijel zamáhavý, tak si to povolil o kvíláku. A já tam mám co dělat, víte, aby jim nebylo. Nebylo žádné, víte, české ordinárium nebylo. Tak já jsem neměl nic jiného, tak jsme začali evangelicky. Já dělám to, co je potřeba k té bohoslužbě. To cítím v sobě. No to ještě nevidí, jak to dopadne, no ale chytlo to. Ovšem byli taky proti tomu, jak to chodí vždycky, že? Já jsem se nijak nevnucoval. Nebylo nic jiného, tak to bylo. Kyrie eleison,
Tak ty začneme, pojďme. On chodil do věže, otevřel si tam okno, to šlo do kostela, a to dával pozor, co říkám. A jedenkrát už to nestihl, tak zůstal za oltářem a pan byla dlouhá chvíle, víte, tam, tak kouřil. Představte si, a já přímčí svaté slyším, jedenkrát cítím, a i ministraně říká, že tam, tak pan, běž se podívat, co tam je. A on mě potom přišel Jožka, ten můj ministran, a říkal, že tam pan Juříček tam sedí na stoličce a kouří. A co si píše? Tak já jsem po mši svaté si s ním promluvil. Já jsem mu říkal, a on říkal, no já jsem pověřený národním výborem, abych se do vás, ale abyste referoval správně. Já říkám pravdu. A kdybyste náhodou si děti nevěděli rady, zeptejte se, aby to bylo podle pravdy. Když my děláme mši svatou, my vlastně z věčnosti, kde to je stále přítomno, celé dílo Kristovo s ním, my to stahujeme na oltář, na tu hodinu. Kyrie se nechá řecký, protože i v latině je latinská mše, tak Kyrie to je vlastně řecký, vždycky Kyrie eleison. A já jsem nechal schválně, aby to byl takový kontakt, víte, s tou minulostí. Já říkám, perfektní to bude až tam. Až budeme v té liturgii nebeské. Ale zde, když se to podaří někdy, a i v těch dokumentech napsáno, že to je jakoby odlesk té liturgie nebeské. A já jsem už zažil v životě tak trošku té krásy.